Takže nazdar všichni, já jsem Berzy a vítám vás u dalšího videa. Znovu z Metinu 2 Ekury, neboli Syndicate, neboli vlastně ne, to je všechno. Ha. Dneska jsme opět na Cybrisovi, což je naše postava ze streamu. Pro ty, kteří jste na něm byli, dneska by teoreticky jeden mohl být, možná zítra, spíš dneska, zítra jsem na plese, takže asi dneska večer od 9, teoreticky, no uvidíme, prostě je pátek, takže v pátek. Co jsem chtěl říct, jo, dneska tady máme hodně moc změn. Jak vidíte, už nejsme na 55, to je asi první změna. Taková ta nejmenší, druhá změna je moje výbava, kterou můžete vidět. A jdem tedy na představení, nebo respektive ukázku nové výbavy. Začal bych asi notárkou, na kterou jsem extrémně pyšnej. To je těch 40% průmka, kterou jste už viděli. 75, 10 kámen nestru plus 6, myslím, že takový základ asi na tu 57 plus do Metinlandu. A to je asi však všechno. Tak. Helma od jedničky s dvěma talíkama na bohatství a jedním talíkem na bonusové zkušenosti. Tuhle helmu jsem si přendal z válečníka 110, který chodí do swampu a měl 96% young. Takže těch 96% young momentálně máme tady. A je to z toho důvodu, že už jsem nevydržel jenom prostě čekat, než mi dropne mapa. Upřímně omlouvám se, sice jsem chtěl od začátku, ale všichni víme, že by jsem stejně potom už od swampu začal asi přendávat, nebo bych pak musel stejně schánit nové věci, takže asi je to docela jedno. Jestli vám to vadí, tak já tam samozřejmě vrátím ty staré věci, ale damage by to asi nějak nezměnilo. Tak. Co dál? Další je štít, ten je na tom úplně stejně, akorát teda ten byl plus 8 a párka mi drupnul, takže ten jsem musel párka vylepšovat na plus 9. Takže to byla asi trošku karma, že už jsem to nevydržel. Náramek typicky 42 plus 9, 75, 10. Nic zásadního. Boty 75, 10, 20 young, aby tam bylo, to je jasný. Potom nové brnění, to je od 48 a je to šupinka 2000 zbeček, 30 honta útoku, 75-10. Jak vidíte, tak tam jsou dva odštěpky kamene, ale už to je dohromady 5 a nevyšli mi tam už dohromady 5 kamenů ochrany plus 6. Asi je úplně nevyužiju, takže jsem si říkal, že už se na to vykašlu, protože ty 60 dávám a to o to mi hlavně jde, takže už na to kašlu a nebudu tam dávat už další. Ebenky stále stejné, ty, které jsem dostal na prvním streamu a náhrdelník, který jsem si vylepšil, myslím, že mi padly nádherný bonusy do něj. Takže to je úplně super. 10-8 síla, 10 přes jít magický prostě MB, nebo takže manu, 2000 ZBček, 20 young a 15 díky, myslím, že úplně super. Tak je to mimořádný předmět, že jo? No, takže tak. Jak můžete vidět, tak damage dělám asi 9000, okolo 9000, 8 až 9,2 bych řekl. A zrovna musím změnit cháčko, protože to jde teďka strašně rychle, že už to ničím fakt docela dost rychle. Bufka taky. Jsou tady meteory, to je super. Tak. Nabufujem to, jo, na bufce zrovna dáme dárek, tak fajn, se nám padne. To je zbytečné. Tak na bufce je všechno zbytečný, takže tak. Nevadí. Tak, youngy tady padají docela dost požehnaně. Jak můžete vidět, tak prostě po těch 20, 25 tisících, 17 až 25 tisíc tady prostě padá nádherně. A tak, to je vlastně všechno. Mám docela dost nadropováno a zároveň mi padlo asi, nedělám si srandu od toho, co jsem, já vypnul jsem to video předchozí, které jste viděli na těch meteorech 55 a bez srandy mi asi zase mi padla mapa. Teďka sem dám video, přesně teď, vole. 3 vteřiny potom, co přestanu nahrávat. Fakt regulérně, ne asi 10 minut, ale prostě, víte to jo? Mapa, vole, mapa. Ach jo, no jo, tak fajn, tak super, tak další mapa do sbírky. Tak. Ano, můžete vidět mapu, nádhera. Byl jsem šťastný, že mi padla a zároveň smutný, že to nebylo na videu, ale co, to ničemu nevadí. Hlavně, že padla. No ale padlo mi jich asi fakt, ten den mi padly ještě další dvě, takže dohromady 3 mapy za den. A bylo to docela často. No a potom jsem prodal taky svoji žraločku. A teďka ještě budu prodávat, nebo ještě prodávám. Stále ve stánku.
které je stále na podobných, zdali ne stejných souřadnicích, prostě u automatu na tržce. Automat na tržce jmenuje se Drop plus Runy, runy jsou tam za 600 000 kus, různě od 80 až po 200 kusů. A taky tam jsou nějaký knížky na čtení. Takže tak. To kupte, abych měl nějaký Youngy. No a taky teďka budu prodávat Shellco, tady Ryanovi C, jak můžete vidět, tak se už na to těšíme, oba dva. No a protože jsem zjistil, že Shellco vlastně na 110 člověk teoreticky vůbec nepotřebuje, protože 101% buffy a ezoterici prostě umlátí člověk, že jo, nastaví si 60 až 80% ezo, žraločku nebo zem nebo i jedák stačí a prostě mlátí a vydělává. No. Takže tak. A Cyberis teda, co potřebujeme je sehnat jedák, helmu, kalenku nejlíp, takže příšery nebo průmka nebo obojí, štít od 81, BSko a boty od 75. A na to budeme mít docela dost Youngu, bych řekl. Teoreticky by to mělo stačit, protože teďka za Shellco, myslím, že nevím ani na kolika jsme se dohodli, ale budu mít asi 3 miliardy. Plus, ještě teda doufám, že něco nadropuju. Takže nějak tak, no. Ale jak můžete vidět, tak tady ty Youngy fakt padají požehnaně, takže myslím, že úplně bez problému. Přece natáčím 6 minut a měl jsem tam myslím 10 milionů nebo 11, takže to je docela fajnové. Ještě taky budu muset koupit Premko na Youngy a VIPčko a potom na X a viděl bych to tak, že od 75 do 100 pojedu na Meteory Bažin. No a půjdu dělat nižší bažiny a expit. Takže mám docela plány velký. A nebo třeba do 90 budu na 90, nevím, prostě to nějak vymyslím, ale video z toho určitě taky očekávajte. Aspoň jedno krátký nebo dlouhý, nevím. Krátký, dlouhý, asi je to jedno. Tak. Další runa. Runy tady taky padají úplně nádherně, jak můžete vidět, tak já už nevím, teďka kdy naposledy jsem tam dával nový runy do toho stánku. Myslím, že včera. A tak no. Takže tady padají dost hezky. Protože sice to je za Meteor 2-3, ale občas taky padne prostě vedle nějaká čtvrtá, pátá, jako... Je to super, ale Jantar, 500 tisíc, umlátím tohodle, zelená bylina a jedem dál. Tak. Další dva Meteory tady jsou, pecka, to je super. No, je to rozhodně znatelný damage, nebo znatelná změna damage přes 5,5 na 9. Teďka jsem chtěl něco říct a úplně jsem se zaseknul. Ups, nevadí. Jo, vadí. Nevadí, to je jedno. Hele, Veiliozy jsem přelídnul. Fuj, to jsem nechtěl přelídnout. Ty se prodávají úplně nádherně, 21 jich mám a prodávají se fakt hezky. Navíc tady padají fakt hodně, takže kdybych asi chtěl, tak mít vedení P asi in no time. Upřímně bych to ještě dneska klidně zvládnul, vidíte další Veiliozy. Tak, uhranutka, taky se hodí. Taky si můžete zvyknout, že už nejsem mrkvovej. To respektive, že nezbírám mrkve. A víte, je to z jednoho prostého jednoduchého důvodu. A to z toho, že mám 200 těch mrkví. Takže nevidím důvod sbírat další mrkve. Taky musím si nějak háčko, protože už tady není žádný meteor. Tak, hraje nám hudba v pozadí a je to hudba z Metinu. Ta hudba se mi začala strašně moc líbit. Jo, ono je 50% na Youngy, proto mi to padá ještě tak dobře. Jsem si říkal, že to je nějaký zvláštní, to fakt padá strašně moc dneska. Na další Veilio. Runakal, další Veilio, zelená bylina. Takže další zelená. Nádhera, tak jdem dál. Jo, a dropuje se tady docela fajn, je to takový příjemný, že jak si k tomu pustí videa, prostě jenom bez hlavy ničí meteory a buď tomu ta mapa padná, nebo ne. Jinak, kdybyste někdo chtěl, asi jako nebudu úplně pravidelný přísun map, ale těch 160 milionů se za ní dá. Nebo že prodám za 160 milionů, takže kdybyste někdo chtěl, tak za 160 milionů u mě máte klidně mapu. Až teda nějakou dropnu, stačí napsat pod video a potom se, nebo se ozvat ve hře a mapa je vaše.
Tak, doufám, že mluvím dostatečně do mikrofonu, ale asi jo, nedávno jsem to zkoušel, tak snad jo. Potřeba bych akorát udělat ještě pár změn ve výbavě a to... Asi do toho natřičit 7510 a... To je vlastně všechno, takže jenom jednu změnu ve výbavě. Tak. Přátelé, kamarádi, teďka přichází ta pravá otázka, protože je pátek, jeden den po vysvětšení základoškoláků a středoškoláků. Tak my všichni povinně, kdo chodíte, nebo kdo ještě chodíte na střední a na základku, jaký jste měli vysvědčení. Asi předpokládám, že to žádná hruza nebyla. Když mě zajímají ty špatné známky samozřejmě, jako to, že máte sami jednička, jste šprti, to je mi úplně jedno. Ne, dělám si stranu, to jste dobrý, jestli máte sami jedničky, protože to vás obdivuju. Protože to se upřímně pak dá už strašně těžko. Ale zase nemáte život. Ne, dělám si srandu. Tak. Tady mám ještě, tady 44 sekund, nádhera. Jsem zvědavý, kolik si vydělám. Mám zlodějky ještě na 24 minut, nahrávám 11, což znamená, že nahrávám 35, no, tak to se docela dá, to je fajn. Runy další dokonce jsou, padají po dvou z těch meteorů. A já si myslím, že to nádherně prodám. Dneska jsem už kladbu odevzdal, budu moc zas večer, myslím, že v sedm tady nebudu, takže tak v 9 plus minus. Jo, taky odevzdám na stream, to je smart. Tak, Gabos, požehnaný, palí, hval, semínko, vidíte, nádhera. Já musím na to stěžovat dalších několik milionů navíc. Samozřejmě by se to muselo prodat všechno, ale že jo, co tady? Tady se ještě nic neprodalo. Nevadí. Prázdná láhev taky sbírám. Mám jich 24 zatím. Žádný velký množství, ale dobrý. Ty časy, když si vezmu, že jsem 4,5 bral na kritik tady metodou, říkal jsem si, ty vole, to mám damage. Jo, to byly dobrý časy. To byly moc hezký časy. Tak. Takhle. Tady bylo něco, ne? Nebylo tady ještě něco? Ne. Dobře. Vypadá to, že už i tady jsem to vyzabil a všechno, tak zde s buffkou skočíme na H2. No a tak. A hele, tady meteory, ještě tady meteory jsou, tak ještě přijdu sem s buffkou, protože nebudem se ochuzovat o dva meteory, třeba mi z nich padne mapa a pak bych byl smutný. Když oba dva víme, všichni, ne oba dva, všichni. Všichni víme, že mi z toho nic napadne. To dá meč uranu. A, zbytečný pro mě. Ale hezký. Ale je tam 10-8 a to bych zase musel pak točit, takže bych to zapravo musel jak blázen koupit za bůh ví kolik by za to chtěl. Pak ještě tohle, děkuju. Tak, mapa padla, nevadí. Zničíme tenhle meteor. Mlátíme to takhle hezky. Aby jsme to udělali jak v předchozím vědu, tak zase projdeme 4 háčka, protože jsem přišel H3, H4, H1, tak ještě H2. No a tím to video ukončíme. To nepadlo vůbec nic zajímavého, jako to jsou... Ale no tak, takhle. Tak, mý kanál číslo 2. Tady na Vovce taky. Dobrý, tady jsem totiž už předtím byl, tak jsem čekal, jestli se ty meteory tady spavly nebo ne, ale asi nějaký jo, nějaký možná ne. No, uvidíme. Prostě umlátíme, půjdeme to prodat a uvidíme, co z toho bude dneska. Nějaké těžby taky se hodí, no taky pěkný. Kamen ochrany, vole, teda, pardon. Co na nic. Je, to jsem nechtěl, pardon, nevím, jestli jsem to zastavil nebo ne, protože mě jo. Zapl jsem si... Blbě nějaký tady ten panel. Nevím, jak se tomu říká, upřímně nám se nečí tušení. Jde to moc hezky, jsem moc šťastný, že ty Youngy teda jdou 96% a 50% ještě od toho, od pana krále, nebo od paní králový, to možná paní královna, ne pana králová. Ach bože, měl bych se naučit mluvit občas, bych se měl opravdu naučit mluvit. Ale pak z toho jsou taky vtipný výplody. Proč ne, že jo?
Pojď, vole, zapni se. Tak já mám kombo na dvojice, tak to je asi typický, že jo, to asi ne, nemá ani jako cenu zmiňovat prostě. Co, mapu mi padlo, nebo co? Gudu, uhranutka. Ne. Každopádně, taky co jsem začal dělat, je koně, mám už na 15. Asi bych ho mohl mít i víc, ale budu ho teprve dělat. Ještě dneska udělám dalšího, takže 16, večer 17. Teda snad nebude chtít, abych čekal 12 hodin, to mě docela se zničilo psychicky. Ale no tak. Nic zajímavého? Nic zajímavého. Jdem dál. 3 vteřiny to nevadí, to mi akorát ví na tady ten meteor. Jen když se nesbíjáme, protože to je zasekný a tohle z toho. Moc daleko už, nevadí. Nevadí nám to. Taky už vylepšuju smrš meče na G4 a to je asi tak všechno, co je na této postavě nový. Hele, dušák, no vidíte, že by bylo G5 dneska. Pojďte G5. Nevermindo. Tady z Inten jsem tady shodil já, ten tady furt je, to je fakt nikdo nebyl od té doby, jo, to už taky je 20 minut asi. No minimálně. Tak, to vyničíme, boom, hezky zahráno. Tak jo. Takže... Tohle nechci. VIPčko by to dost chtělo, no, ty Yangy byly taky ještě lepší, protože takhle to sbírat to mě vůbec nebaví, nic je strašně dlouhý a zbytečný. Tady jsem to už checkoval, že jo. Pořádně jsem to prohlídnul, ještě to radši prohlídnu jednou. Ne. Dobrý, tak jo. Takže přátelé, já doufám, že se vám video líbilo. Je to tady asi už dost možná poslední video z dropování na meteorech v Metinlandu. No. Asi dost možná poslední video z Metinlandu. Tak snad jste si ho užili. Nebo teda aspoň na dlouhou dobu, třeba zase z Berzy někam zajde, nevím, uvidím. A máme 42 milionů dalších. To je hezký. Tak jo. Takže se uvidíme dneska večer na streamu. Mějte se a čus.